Čus lidi, vítám vás u tohohle podcastu, je to náš první podcast společně se Silizardem. Čau Silizarde. No čau, jsem se na to úplně těšil. Já taky. Já už bych to neobkecával dál, prostě intro a jdeme dál. Čím bys začal? Třeba. Tak můžeme si asi tam. Nemáme sice moc informací, ale něco málo. No teď myslím, že končil, už víme umístění, ne? No, teďka, ono je to rozdělené, jak ty víš, myslím, že 4 takový zápasy hlavní. Teď se dál, myslím, k druhé nebo třetí. A máme pár informací. Tak mluv. Takže týmu dohromady úplně za všechno. Jež bylo 12. A teď na prvním místě se umístilo MHBLE, umluvám se, moc nevím, jak se to čte. Na druhém místě se umístil Food Sport, to možná zná pro tento tým. Jo, ten třetím a čtvrtém místě se umístilo Zeta na Lešiši. Jo, ze nějaký informace třeba hlavní za první místo je 35 000 $, což je jakože hodně. Hromadý, která je od 100 000 $. Takže jako, celkem si tam vydělej. To je 2,5 milionu korun, jestli se nepletu. Cca, to jako, až si říkám, že to superstar mega, ale to pomají. Takže to mají dobrý. No a tím bych asi aspoň ukončil, ono není co k tomu moc říkat, jako asi jsem tady nejvíc fandil Zetě. Taky. Dobrá, tak jdeme na to. Jdeme na... Teď už přímo pravostarší informace, jdeme se sportu pryč. Tak, co bys... Chceš začít? Tak začni asi. Tak taková informace, co už příště není, protože Gravko končí. Takže bude končit ranked sezóna, jo? A přesně to chtěl říct. No a nějaký další informace ještě? No, tak ještě, určitě jsem si všiml, že teďka se hlasovalo, byl formula, a teď jsem viděl hlasovat o jaký. Tak už ale jiný, ale tu a studio. No, přišlo mi to jako... Ne, čekal jsem od toho eventu víc na to, že to je nějaká asi spolupráce s nějakou formulou a bylo tam jenom nějaká typovačka tady na 5 dní, nebo jak dlouho to trvalo. Čekal bych od takového eventu víc než jenom tady pár chaos dropů. Určitě. No, takže tak. Ne, co k tomu dál dodat? Pak jsem tady chtěl já už rozebrat, nemáš k tomu nic, k té formule, ne? No, takže prohlasoval jsem. A tak. Nepočtět nout. A teď tak, tady otvírám. A padl mi legendary house drop. A mě teďka padl mythic dropa 1000 kreditů, jen tak to. No, okej. Co ti padlo? A když to ještě zašlula, takže nahlasoval samozřejmě. Nikdy jsem nebyl lepší než 5. Takže asi tak. Tak a teď se možná byl nějaký takový. Nafalšovaný, ale třeba je. No, já nevím. Tak a teď bych se chtěl vyjádřit, teď se to celkem řeší, je to kauza, ty nevím, jestli o tom nějak víš, Alex jako bude dávat 300 000, jo, za chvíli to bude 298 000 a Prostislav je si ohrožena. A mě by teďka zajímalo, co si myslíš o té kauze, že Alex hraje s hackerama, víš o tom, nebo si o tom vůbec neslyšel? Moc jsem to neslyšel, ale něco málo, jo. Tak asi bych začal spíš tím Prostislavem, spíš se mu říká Rostislav, tady ve hře se jmenuje Prostislav, dokonce má i svůj obchod, je to ruský obchod a tam si můžete koupit dokonce, že můžete za 850 korun koupit Masters 1 rank, což je celkem hustý, ale teď se chci vyjádřit k tomu, co se říká. Jo, Silizardy, dej ready.
O Prostislavovi se říká, že sdílí svůj účet někomu jinému, takže jakoby na jeho účet hraje třeba 20, prostě jeho účet je zaplý 24 hodin denně, že prostě za něj někdo hraje. Teď si nevím, jak se jmenuje přímo tuto. A Erox ho za to nahlásil nějakým chemokratorovi a nevím, jak to teď vypadá, jestli fakt Prostislav dostane ban, nebo co. Erox se bojí, že ho Prostislav dožene a takže si myslím, že půjdu takhle proti sobě. A přijde mi to, ale je jasný, že prostě to asi nedali poctivě takovýhle rychlý pohárky. Teď hodně pošli. Ale jako... A ti lidé možná... Určitě oba to nadali jako poctivě to. Určitě každý někdy něco to udělal a to. Myslím si, že tady prostě oba udělali nějaký hřích a... Protože podle mě to všichni nikdo v leaderboardu úplně není. Jakoby v pohárkovém global leaderboardu není úplně čistý. Třeba jako ne všichni jsou nějaký hackři nebo jestli to podvádí, ale určitě takových 30 až 50% tam lidí nebude to mít férově úplně. Ale tak od tohohle tématu už bych se posunul pryč a chtěl bych vám říct, že nový informace se dozvíme 21.6., protože by údajně měl být nový Bravo Talk, takže takže se dozvíme nový informace a bude to bude nějaký velký Bravo Talk, třeba se dozvíme, co bude. Kdo myslí, cože? Že bude další dále. Dalšímu Bravlerovi se doženem, ale teďka vám musím lidi přečíst Balance Change, koho vylepšili, koho zhoršili. Takže teď vylepšení, koho buffli. Takže Barley, Buzz, Carl, Charlie, Damian, Dynamite, Gale, Grail, Juju, Larry, Low, Mandy, Pearl, Piper, Shelly, Sprout, Starnova, Search Tara. U Damiana a Starnovy nevím, proč by je vylepšovali, ty jsou podle mě opět dost, ale tak proč ne teda? A nerfli Ashe, Chestera, Coletu, Crowa, Damiana, Edgara, Leona, Lumiho, Meeple, Mínu, Najiu, Pierce, Ravse, Shada a Surge. Takže ty fotuje tam Surge a Ash, protože ty až tak opět, to celkem pomalý, ale tam je okay. No, jako, nevím, tak oni, každý Bravler má něco Opel, nevím, no. Ježiši, co jsem to myslel. No a teďka k novýmu asi Bravlerovi, nový Bravler by měl být údajně do trojice, nebo zatím do dvojice, Kenji Kaze, do ty číňanský sushi trojice, nebo jak tomu říct. A dokonce by měli, až jestli vyjde ten třetí Bravler, by měli dostat bafíčka. Ale nevím, ale nevím, zajímalo by mě, jak by ty bafíčka vypadaly, třeba by to byly sushi takový. Nice, sushi, nebo třeba, sushi v tom zapíchá kaptána, cokoliv. Ale to je teď jedno. Nový Bravler by se údajně měl jmenovat Katana Kid. A nevím. Ale neměl by to být hned další Bravler, měl by to být až 105. Bravler. To jsem si ještě budou, no, takže ještě nějaký by asi mezi tím byl.
A teďka už nebudeme, nebo jestli ještě něco víš, co se teďka bude dít, bratru, reální informace. Tak jo, takže teď asi bych řekl, bravlaři, co jsou, počkej, suši rolka, 2 hedy, min půlsem na hravání. 4, Evanskin. Co mi padlo? Evanskin ze suši rolky, to je poprvé, co mi padlo. Nana. Takže bych se rovnou vrhl na bravlaři, co jsou teď nejvíc v metě. Takže v Game Grabu je to Damian, Bow a Crow. To je pro vás lidi doporučení, koho teď nejvíc rád. Takže v Game Grabu, pokud chcete stělat bravlerů nějakou pušovat, doporučuji Damiana, Bowa a Crowa. Bravo Bowlu doporučuji Colette, Chestera, Damiana. V Hejsu Mika, Chucka a Nitu. V Bountynách Nadjiu, Bowa a Nanyho. V Podzóně Damiana, Kenjiho, Bowa. V Knockoutu Nadjiu, Angela a Mínu. Ve Winepoutu Nadjiu, Pierce a Starnovu a v Showdownu Starnovu, Bula a Shelinu. Tak, nejvíce výhodná hra v rankedech je Mína, Finks a Damian a celková top 5 týdna je Colette, Damian, Nadjia, Bow a Chester a nejhranější brawler tohohle týdne je Bolt. Což mi nepřijde divný, tam Bolt se teďka hraje. Počkej, když se podívám Lookout.cz Clubs a najdu si Zixovo doupě a najdu si Zixa, tak aha, on ho nemá. On totiž ty nový brawlery celkem pušuje. Nadjiu a Damiana Prestige 3 a Starnovu Prestige 2 a 30 pohárků. Takže jsem myslel, že toho Bolta by taky mohl vypušovat. No, uvidíme. Ale vím o Haovi, že ten má Bolta na Prestige 2. To je dobrý. Tak jo. Já jsem si minulou sezónu trošku dopřál, jsem si koupil Starnovu za ty peníze. Co dál? Ještě bych neřekl hlas. No, jestli jste, určitě už to víte, máme tady šunku a možná z toho ti není, ale spíš to nevím, co sám, pojď to. Máme rádi. Takže tak a budeme rádi, jinak dejte mě a i Selezardovi odběr. Pokud tohle sledujete u Selezarda, tak jmenuji se Vlistřinát. Pokud to sledujete u mě, jmenuje se Selezard a mezera K. Jo? A dejte nám, pokud chcete i like, byli bychom moc rádi. A tohle je ode mě asi všecko. Takže čau.